Dobrý den, je pátek 20. února a my vám přinášíme aktuální magazín ze Zlínského kraje. Do celosvětové soutěže Podnikatel roku se i letos zapojili majitelé firem ze Zlínského kraje. Jméno regionálního vítěze odtajnili organizátoři 17. února v Baťově mrakodrapu. Klíčová je víra, že to dokážu, že něco strašně chci a věřím tomu. To jsou slova letošního vítěze prestižní soutěže EY Podnikatel roku 2014 z Zlínského kraje Pavla Stodůlky. Vyhlášení výsledků se uskutečnilo 17. února ve druhé etáži Baťova mrakodrapu. Vybrat toho nejlepšího je pochopitelně těžké. Ve Zlínském kraji je spousta podnikavých lidí, kterým nechybí píle a vytrvalost, což, jak připomněl hejtman Stanislav Mišák, k regionu jihovýchodní Moravy historicky patří. Firma Baťa, ale i jiní podnikatelé z té doby tady vtiskli to, jak se říká, ten genius loci. Podnikatel roku začali hledat a oceňovat už v 80. letech minulého století ve Spojených státech. Ti nejlepší z 6 desítek zemí světa se v červnu sjedou v Monte Carlu, kde se uskuteční celosvětové kolo soutěže. Letos porotci evidovali rekordní počet přihlášených. Základním kritériem pro hodnotitele je fakt, že společnost funguje alespoň 2 roky a má nejméně 8 zaměstnanců. Důležité je samozřejmě, aby ten, kdo soutěží, byl majitelem firmy nebo spolumajitelem, protože to je soutěž lidí a ne firem. Jsou tam kritéria, kromě těch finančních ukazatelů, o kterých jsme se bavili, tak je tam třeba to, jakým způsobem ten člověk vede svoje lidi, jaký má význam pro ten region, to znamená i určitá společenská zodpovědnost. Pak je důležitý taky mezinárodní a celostátní dopad společnosti. Všechna tato kritéria a také mnohá další nejlépe splňoval zmiňovaný Pavel Stodůlka, majitel oční kliniky Gemini. Provádíme oční chirurgii a kromě toho, že se nám podařilo se vybavit těmi nejmodernějšími laserovými přístroji, tak si myslím, že to zároveň kombinujeme s lidským přístupem, že se snažíme vnímat pacienta, jeho strach, jeho potřeby a nalézat pro něj nejvhodnější řešení v prostředí, které minimalizuje stres ze zdravotního výkonu z operace. Dnes je Gemini největší sítí očních klinik v České republice, která má desítky tisíc spokojených pacientů. Lékaři z celého světa se navíc ve zlínské firmě učí nové metody. V posledních letech jsme zavedli třeba jako první laserovou operaci čočky, laserovou operaci šedého zákalu a nové laserové operace pro odstraňování očních vad, aby lidé nenosili brýle, a poskytujeme poměrně komplexní péči, takže se nám daří se opravdu držet na špičce vývoje oboru. Máme vlastní vývojový tým, asi jako jediná oční klinika v České republice. Jméno držitele titulu EY Podnikatel roku 2014 v České republice zveřejní organizátoři 3. března v Praze. Vítěz se zúčastní celosvětového finále v červnu v Monte Carlu. V rámci prestižní soutěže byl regionální vítěz ve Zlínském kraji vyhlášený podruhé. V loni zabudovali František a Robert Kudelovi, majitelé Chropiňské strojírny. Městské divadlo Zlín v polovině února uvedlo první dramatický text spisovatele Zdeňka Zapletala. Debut 9 měsíců režíroval Robert Sedláček. Pro známého filmaře to byla nová zkušenost. 9 měsíců, to je doba od oplodnění k porodu. A také je to název nové hry Městského divadla Zlín. Sonda do duše stárnoucího, ale přitom duševně stále mladého člověka, který přijímá nové výzvy, i když o nich často pochybuje. Pochází z pera zlínského spisovatele Zdeňka Zapletala. Režie hry se chopil jeho kamarád, rodák ze Zlína, Robert Sedláček. Pro známého filmového tvůrce to byla první zkušenost s divadlem. To divadlo je pro filmaře těžší, protože ten výkon je rozložený na větší časové ploše. Jo? Vzniká to všechno nějak pomalu, což neznamená, že klidně a v pohodě. Naopak se tím třeba i ten stres nakupí, ale vzniká to klidně a pomalu, což film je absolutně koncentrovaný výkon na 12 hodin. Tady a teď. Robert Sedláček se na prknech Studia Z snaží proniknout do nitra muže, který ani ve svém pokročilém věku přesně neví, kam směřuje, co je správné a co ne. Přečtěte si Zapletalovy knížky, to je motto celé jeho tvorby. Jsem tady, nevím, proč tady jsem, nějak se v tom plácám a hledám v tom smysl. Celá tahle hra je o 60 letech plácání se jednoho spisovatele. Sedláček přitom odkrývá zkušenosti a prožitky žijícího autora. Jeho text přijal režisér jenom proto, že jsou nerozluční přátelé. Něco jiného je interpretovat politiku nebo historické události, něco jiného vnitřní, křehký, něčí život. Prostě vecpat se mu do postele.
U Zapletala to šlo, protože se Zapletalem jsme jak bráchové v podstatě. Nejsem si jistý, že bych byl schopen ještě někoho tak zblízka interpretovat jako Zapletala. Do role spisovatele a scénáristy Jana, který kvůli mladé milence, s níž čeká dítě, opouští svou manželku, se vžil Zdeněk Julina. Ve svém světě je šťastný. Na diváky to určitě bude působit, že je nešťastný, a to je právě takový ten střet, který je na tom zajímavý. Udělat takový zásadní krok v životě, ve 62 začít žít s mladou slečnou, tak to musí být asi hardcore teda, no. A já doufám, že mě nic takového nepotká, protože měl bych z toho strach. Podle hostujícího režiséra Roberta Sedláčka je nová inscenace Zlínského divadla 9 měsíců příběhem tak trochu zapomenutého spisovatele s probuzeným mužstvím. Ve Zlínském kraji se koná několik akcí, které propagují regionální producenty potravin. Mezi nimi jsou Dožínky, Koštvín nebo Ovčácký den. Jejich organizátorům krajský úřad i letos poskytne finanční injekci. Propagovat činnost a výrobky zemědělců a producentů potravin z regionu. Takové jsou cíle tradičních akcí, které i letos podpoří Zlínský kraj. Organizátorům každé z nich dá 230 tisíc korun. Pořadatelských rolí se ujímají 4 krajské agrární komory. Jako první se v druhém čtvrtletí roku uskuteční Ovčácký den na Valašsku. Jeho cílem je propagace chovu ovcí spojená s ochutnávkou a prodejem jehněčích a skopových specialit. Ten chystá agrární komora Valašsku. Pod taktovkou kroměřížských kolegů pak každý rok v létě vznikají Dožínky Zlínského kraje prezentující zemědělství, potravinářství a tradice kraje. Okresní agrární komora Uherské Hradiště se stará o vyhlášení výsledků soutěže Top víno Slovácka. V jejím rámci se zase představují regionální výrobci kvalitních vín. Poslední čtvrtině roku pořádá agrární komora Zlín předání ocenění Perla Zlínska. Na něm se i v roce 2015 široká veřejnost seznámí s těmi nejkvalitnějšími potravinářskými výrobky firem ze Zlínského kraje. Akce s názvem Sklářské kouzlení nabídla návštěvníkům hravé odpoledne se sklářskými dílničkami a výstavou Střední umělecko-průmyslové školy sklářské z Valašského Meziříčí. Zájemci si mohli vyzkoušet i práci se sklem. Jednak si můžou lidé vyzkoušet brousit na skleničky, skládat skleněnou mozaiku, ale jsou tady i mírně méně kreativní práce, jako se třeba můžou naučit hrát dvouhlasně na skleničky naplněné vodou. Pro ty šikovnější byla také připravena možnost zkusit tvarovat horké sklo na kahanu. Studentka sklářské školy předvádí výrobu skleněných ručně vynutých perlí nebo korálů, které jsou vlastně tvarované přímo nad sklářským kahanem. Návštěvníci se mohli zapojit i do hledání klíče ke skleněnému pokladu. K němu vedla cesta přes skleněnou stezku a rozluštění tajenky. Poklad je celý ze skla a každý si může kousek toho pokladu odebrat. Kdo měl zájem, mohl si od studentů sklářské školy nechat vyrýt do skleničky nápis podle vlastního výběru. Nejčastějším přáním bylo vyrytí jména. Jméno jedno trvá tak 10 sekund. Součástí akce byl také rychlokurs hry na skleničky. Učitelé hry na tento hudební nástroj naučili své žáky nejen zvládnout jednoduchou melodii, ale také naladit skleničky na příslušné tóny a zahrát na ně dvouhlasně. To byl dnešní magazín ze Zlínského kraje. Děkuji vám za pozornost.